Takže první a jedna z těch nejdůležitějších věcí je o zaregistrování vytvoření profilu na portálu Megastroj za účelem ať už inzerování anebo poptávání různých strojů. Uděláme to tak, že vpravo nahoře klikneme na tlačítko přihlášení, vyskočí na nás nějaký okno, buď to, pokud se týká vás, nejspíš nebudete mít profil, kliknete na tlačítko registrovat, vyplníte e-mailovou adresu, potvrdíte heslo a dáte registrovat. My, protože už máme hotový účet, tak se jenom přihlásíme, vyplníme e-mailovou adresu a heslo a dáme přihlásit. Jasně, samozřejmě se správným heslem. Takhle, přihlásit a jsme tam. Tak. Přesně do vás sem a vy tady už máte vlastně hotový ten profil a pokud jste inzerent, tak skočíte na tady tlačítko profil a můžete si vyplnit osobní údaje, které pak se budou automaticky promítat vlastně do vašich inzerátů, který budete následně přidávat.